máme tady zatím maxi zápasů, skvělé zakončení. Za hosty na hřišti Patrik Samura, Sean Pipes, František Kuksa se sedmičkou, David Bem a trojku střílí. Ale je to druhá, je druhý faul smety v této čtvrtině, takže to chtělo malinko vybrat s těmi riskantními fauly. Patrik Samura sám na trojce a proměňuje. KSK Soura, Františka Fuxy a padla, zvládnul. Kauru skvěle! Teď Kauský míč se mu vykroutil z obroučky. Ale Smeta opět nezvládne. Ej, pozor, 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 to je zlomený kotník. Vedoucí Sean Piper. Sean Pipes, pardon. Ondra Švec, je tam Filip Petružela. A úspěšná trojka. Teďka útok povede Ondra Švec. Teďka skvěle. Lepecka. Teďka Hovlok zachytil dobře. A Lepecka chce faul, ale na druhé straně. Pipes proti němu, Jordan Callahan. A proti sobě taky nejlepší střelci z obou stran, Okauru. Ten stejně jako Spencer Zvejcar zaznamenal 19 bodů a jsou tak oba tahouni týmu. Teďka neúspěšný nájezd, ale Pražané získají jednoduchý balón. Konkrétně 4 minuty. Druhou šestku Honza Maďana neproměnil. Pipes teďka půjde do koše. A někdo doskok Patrika Samoury. A Patrik Samoury. Martin zakončuje přes Shona Pipese. Michael Kauru znova. Teďka ale skvělá přihrávka na Filipa Petruželu. Chris Martin neúspěšný za dva body. Delvon Johnson doskou nevybojoval. Teďka tam ale Michael Kauru. S Pipesem teďka ale nikdo nepomůže. Vyhazuje na Okauru. Ten ale neproměňuje trojku. Delvon Johnson tam buje rozkok. Ale má ho Sean Pipes. David Bem postal od slonu Okaurovi a ten proměňuje ti Davidu Bémovi. Christopher Martin to zvedne, ale jenom přední obroučka. Johan Eblík tam zase bojoval o rozkok. Pipes teďka skvěle.